to, co tady je, co se tady děje. Takže předám slovo zase Blance, tam už to tady má obchláplý a bude vás informovat o aktuálním dění. Kdo má zájem, tak pojďte se podívat, koza drží, pan král. Tady kousek dál, tady se prodává tombola, zase pan Chloupek, ano, pane Chloupek, kupujte, protože první cena je tablet.